Vítej na palubě společnosti nastanelodi.cz. Účetnictví pro 21. století. Taky sbíráš doklady do krabice, ideálně od bod, a jednou za čas ji doneseš svému účetnímu? Máš z toho účetnictví i nějaké výstupy? A dokáže ti vůbec tvá účetní poradit i nad rámec běžných záležitostí týkajících se účta? Tento jednostranný způsob komunikace pouze od klienta k účetnímu je už dávno pryč. Nabízíme alternativu. Jde to dělat i jinak. Všichni naši klienti ze své krabice od bod dostanou i zpracovaný individuální report. Zajímá tě taky, kolik zaplatíš na daních, DPH, sociálním, zdravotním pojištění průběžně během roku? Jaký máš účetní stav pokladny? Jaká je tvá marže, zisk dle zakázek nebo jednotlivých středisek? Jestli se ti vyplatí z jedné firmy udělat tři nebo naopak? Jak skloubit živnost, SROčko, případně další právní formy? Jak tvůj biznis máš optimálně nastavit? Pak ti můžeme pomoci. Jak to u nás funguje? Pokud si plátce DPH, tak do 10. následujícího měsíce nám dodáš doklady, do 25. ti zpracujeme DPH a nejpozději při příštím předání dokladů budeš mít aktualizovaný svůj manažerský report, který je po celou dobu dostupný i online. Pokud si neplátce DPH, tak máš aktualizovaný report třikrát do roka, a to vždy v květnu, v září a konečný pak v únoru, kdy ti zpracujeme rovnou i daň. Pokud jsme tě zaujali, přijď k nám na kafe nebo si s námi domů Skype, působíme totiž po celé České republice. Určitě se ale zaregistruj k odběru našich novinek do našeho newsletteru. Zhruba tak dvakrát do měsíce posíláme krátké business tipy nejen účetnictví pro podnikatele, kteří opravdu chtějí budovat svůj business na pevných základech. Zůstaň s námi v kontaktu, jsme spolu na stejné lodi. Těšíme se na tebe u jednoho z našich dalších videí.